Že to ladí? Krásně. Vyřiď to doma, prosím tě. To psali v četla, to? Četla, jsem si to rozklikla. Člověče, Vaculík, Vašut. Jak Vaculík? Chudák. Oni tam vybrali hroznou fotku. Ale Lukáš je bezvadný v pohodě úplně. Bezvadný, ale po něm, a vypadá tam, normálně. Tam po něm někdo jede, vidíte, to už je třetí článek. Ale to je starý, ale hodně poznáte ten Sarchov. Jaký je v tom rozdíl? Normálně vyskočí, otočí se. Jaký je v tom rozdíl? Nájezdu. V nájezdu? V nájezdu, že třeba na axla, když se zadu. No všichni jdou takhle. Ne, ne, to není pravda. Puf! Starý nohy se. Aha. Se tam píchne. Jsem fakt nevěděl. Já nechápu vůbec nic. Ale co napsal asi tři nebo čtyři? Tulip, Rittberger, Salchov, Rittberger, Axel. Axel, no jich dost. Poluc. Jak to poznají, furt skáčou s tím. My tam občas v ordinaci, já budu povídat, jo. Hrajeme takový, já bych tomu řekla úplně reklamy. A včera jsme s Honzou hráli. A hráli jsme kartičku Rossmann. A dostala jsem igelitku Rossmann. A ty paní přišly s takovým nápadem, že bych tu igelitku jako měla takhle před sebou a nesla bych to a hrála bych celý ten dialog s tou igelitkou. Tak jsem jim řekla, že fakt ne. Že by si dala takhle před hlavu. Ale že klidně si dám takhle před hlavu. A pak teda jsem to vymyslela, no, pak jsem to teda vymyslela, že jsem chvilku toho Rossmanna měla s tím nápisem a pak jsem to otočila a z režie se ozvalo, je to hrozně, ale práce s igelitkou, výborné. Pak řekni, co si proved ty doma. Jsem nic neproved. Proved, já jsem ti dala kalendář. Jo, to byla věda kalendář. A já jsem ho pověřila na toalety. Byl tam jeden. Že nám to smudala, že se zbláznila. Podaří se vám bobou kousnout do toho jaka? Zmatla, jaký je. Tak, no, nebo to. Vlasy, vlasy, hodně. To mám všechno za. No, tu jednu stranu. Jo. Hra o jablka. To vytáhli a napsali. Hezký, ale. Ženský, když vidí oheň, tak pláče. Kamarádi říkají, chtěli jsme tě poznat na barák, s buřtama, pivko, ale ty bys se rozbrečel. Tak jsme tě nechali doma.